Dámy a pánové, dovolte, abych vás tady uvítal v novém roce. Popřál vám všem všechno nejlepší do nového roku, aby nový rok byl úspěšný a aby ty změny byly třeba k lepšímu. Takže to za prvé. Za druhé bych vás rád pozval na příští besedu, která se bude konat v únoru, a to prosím, 6. února, a ta beseda bude na téma globální změna klimatu, aktuální problémy globální změny klimatu, respektive jak si to, co s tím dělá lidstvo. Bude to o té schůzce v Bonnu a o dalších aktualitách, které jsou. Překvapuje, kolik teda, když jsou prázdniny, tak najednou je tady lidí. To je zajímavé. Takže to je jedna pozvánka. Potom bych vás ještě měl pro vás jednu informaci, a to je, že včera na slovenské straně vlastně Stuž Slovenská tedy vlastně se dočkala velkého vyznamenání, protože její první předseda Mikuláš Hruba dostal státní vyznamenání od prezidenta. A když se podíváte do toho laudácia, tak je tam, jednak je to za Bratislavu na hlas, ale jednak je to opravdu jaksi za činnost Stuže, jo? Což je teda pozorné, kromě toho některých dalších velice zajímavých lidí. Tak, teď jsem zapomněl, Petr Pithart, Kubišová, Juraj Flámek, další jako ekolog, a ještě několik dalších zajímavých lidí bylo vyznamenáno. Takže to je jenom taková informace. Potom jsem tedy dneska slíbil ještě jednu věc, že je tady snaha o založení skupiny pro praktické problémy. Já těm praktickým problémům nerozumím, ale Zdeněk Jouková možná řekne o tom, co teda ta skupina pro praktické problémy by měla řešit. Jedný, prosím. Takže vážení, zdravím vás z Jizerských hor a já jsem jako živnostník a malý podnikatel a my jsme třeba sázeli stromky v lese, vyžívali jsme trávu a tak dále. Dělali jsme ekologické studie, ale ekologické studie s realizací. Jo. Takže já jsem praktik a myslím si, že Stuž by mohla mít jednu skupinu, která by se zabývala praktickými problémy, to znamená problémy, který by měli řešení a který ještě za našeho života by vstoupili v platnost. Jo. Já teď jako na mátku řeknu třeba, dělám ten bez mrtvých na silnicích. Jo. Takže to je konkrétní akce, která přinese výsledek, nepřinese, to se potom uvidí. Jo. Dělám třeba projekt Zbytečné potraty, jo, kde prostě apeluju na ženy, aby prostě nechodili zbytečně na potraty a ty děti donosili a tak dále. Jo. Takže to říkám jenom dva příklady. Mám to na webové stránce, když se podíváte na webovou stránku jukl.cz, tak tam najdete ty projekty. Jo. Takže jestli by se, zatím mám dva lidi, bylo by výborný aspoň tři lidi, abychom byli ve skupině a snažili bychom se právě ty náměty praktický dávat třeba do předsednictva, no Stuže, no jak potom se předsednictvo rozhodne, to už je další věc. Takže vám děkuju za pozornost a můžete se tady ke mně hlásit, čím z vás bude tím hlavně. Děkuju. Tak já děkuju Zdeňkovi Jouklovi. Já mám ještě jednu drobnou takovou, že na webových stránkách Stuže stále ještě najdete anketu, co dál by Stuž měla dělat, takže tam ještě stále můžete přispět, určitě uvítáme. A uvítáme veškerou pomoc a Stuž taky začala vydávat aktuality, které se snaží vydávat přibližně jednou za 14 dní. Na těch webových stránkách asi si ještě pořád se do nich nemůžete přihlásit, ale přijít. Nechceme ty lidi zabavovat mailem každý čtvrtý den, takže se snažíme jednou za 14 dní poslat různé zajímavosti, ať už z činnosti Stuže nebo z něčeho, co by vás mohlo zajímat. I nečlení, může se přihlásit kdokoliv, je tam, napíše jméno, příjmení a e-mail a budete dostávat, takže to přestane bavit, tak se z toho se odhlásí. Velice jednoduché. Ale pozor, ten systém je bonzácký, takže já pak vidím v přehledu, že to
většina lidí Ken to posledně nečte, takže já... Ale to už jsem si zvykl. Tak, já, to už bude na úvod reci všechno, protože naši, máme tady nabitý panel, tak já bych zahájil pomalu dnešní besedu. Rád bych teda upozornil, že ta beseda je nahrávaná, ne protože bychom chtěli někoho nějak to, ale dáváme to pro ty, kteří se nemůžou dostavit, tak to dáváme tak, jak to běží, tak to dáváme prostě na náš web. A pokud jednotliví panelisté dovolí, tak zaznamenáme v PDF-ku i jejich prezentace, tak aby to já nešli moc skopírovat. Takže to je z mé strany všechno a já tady pustím teda... Ne, tady jsem něco udělal špatně. Tak, ještě nevím, co se dostal. To je ono, je to dobré. Zvětším je to, už radši. Potom tady pro další prezentérové, když se to můžou posouvat od sebe. Takže dobré odpoledne, dovolte, abych se mi představil, já jsem teda Pavel Schremer a funguji tady teďko jako místopředseda Stuže a zároveň mám na starosti přípravu této naší besedy, diskuzní. V první řadě dovolte, abych vám popřál k novému roku hodně zdraví nám i našim lesům, když máme v budoucnosti našich lesů tuto naší sešlost. A zároveň dovolte, abych poděkoval našim panelistům, protože někteří vážili cestu třeba až ze Slezska nebo z východních Čech a podobně. A nejdříve si teda dovolím je představit a potom bychom začali už rovnou bez nějakých dlouhých úvodů naši besedu, respektive nejdřív teda ten přednes panelistů a potom by následovalo diskuze i vás z pléna, nejdřív mezi panelisty a potom vás z pléna. Takže v první řadě zde vítám pana profesora Josefa Fantu, ten je z Platformy pro krajinu a zároveň je i náš stužák. Dále pana inženýra Vladimíra Dolejského, náměstka ministra životního prostředí, inženýra Daniela Soráda, PhD, generálního ředitele lesů České republiky, potom inženýra Tomáše Pospíšila, který dělá provozního ředitele lesů České republiky, potom inženýra Norberta Buchtu z Ministerstva zemědělství, ale toho tady nějak nevidím. Tak ten, jestli dorazí, potom nějak se mě neohlásil, ale sliboval přesně před měsícem, že teda určitě přijde, takže nevím, co se stalo. Potom inženýr Václav Lidický, který byl vlastně do minulého roku provozním ředitelem lesů, takže ten kde tam sedí vpředu. Potom inženýra bakaláře Jana Lubojackého, PhD, který je z Výzkumného ústavu lesního hospodářství a myslivosti, což vypadá jako, že je tady hned vedle výloviště Strnadech, ale ne, on je z pracoviště lesní ochranné služby až z Frýdku Místku. Takže tam vlastně je teďko ta nejpostiženější oblast, čili uslyšíme jako přímo z místa těch těžkých bojů tam. Dále se omlouvá pan doktor František Berc, ředitel agentury ochrany přírody a krajiny. Místo toho poslal takový svůj článeček, tak ten vám hned za chviličku rozdám. A jako poslední tady vystoupí pan doktor Jaromír Bláha, toho asi znáte mediálně a podobně, ať už v dobrém nebo ve špatném, jak je tam o něm zmiňováno, který je z hnutí Duha. Pozvali jsme taky inženýra Milana Hrona, ten je předseda Prosilva Bohemika, což je teda spolek České lesnické společnosti, ale ten se omlouvá, bohužel nemůže se dneska. Nebo je tu? Původně, když jsme spolu mluvili, vy jste se mě... Jo, tak to se omlouvám. My jsme původně jste nějak jako říkal, že něco v tom máte, že jo? Takže chvála Bohu, vidíte to, jak jsme důležití, že prostě pan inženýr volil nás raději než někoho jiného, možná i jenom rodinu, já nevím, ale prostě bylo to vážné. Tak toto.
Takže to by byli asi všichni panelisté, kteří tady vystoupí. A poprosil bych teda s takovým úvodním slovem pana profesora Fantu, kdyby vystoupil. Předesílám, že jsme se domluvili, že každý z panelistů jenom 7 minut, protože je vás hodně a aby taky byla příležitost jako pro plénum. Děkuji pěkně, dámy a pánové. Nevím, čím jsem si to zasloužil, že já mám být právě ten, kdo první tady přijde s různými poznámkami, mnohdy kritickými poznámkami, týkajícími se stavu českých lesů a hospodaření nich. Ale já to beru, pokud se nebudete cítit dobře při tom, berte tu kritiku nikoliv jako kritiku, jejím cílem je zašlapat kohokoliv pod koberec, ale jako výzvu ke změně a diskusi. Myslím, že se nemusíme navzájem přesvědčovat o tom, že české lesy nejsou v současné době zrovna v nějakém dobrém stavu. Z různých publikací, kterých mimochodem je poměrně málo, v médiích se dovídáme, že příčinou je gradace kůrovců podmíněná suchem. Ale pokud tu věc tak nějak sledujeme, tak víme, že takové vysvětlení je poměrně příliš jednoduché. Těch příčin je víc a je potřeba se nad nimi zamyslet hlouběji. Já tady nebudu vykládat nic o historii českých lesů, jak jsem měl původně v úmyslu, to v podstatě známe. Zaměřím se na pár slov na charakteristiku toho vývoje v posledních 25 letech. Ten přechod od totality k demokracii byl provázen zavedením tržního hospodářství a to sebou přineslo hluboké změny v ekonomickém provozu i u podniků českých lesů a u majitelů lesů. Nejdůležitější je skutečnost, že lesní závod jako někdejší organizační a výkonná struktura, základní výkonná struktura lesního hospodářství byl zrušen a na jeho místo nastoupila lesní správa. Nic proti tomu, jinde to mají tak zavedené také. Co je ale důležité, že v tom českém systému byl současně výkon hospodaření převzat nebo převeden do podnikatelského sektoru. A ta lesní správa nemá dnes ve většině případů tyto záležitosti přímo v ruce, nehospodaří ve vlastní režii, ale hospodaří přes zakázkový systém. Tahle ta změna zabrala v posledních 25 letech hodně času. A osobně mám dojem takový, že zabrala dokonce tolik času, že nezbylo už, jenže nezbyl čas na to nasledování vývoje okolí, co se děje v našem okolí a dokonce ani to, co se děje u nás. V těch okolních zemích totiž už od konce 80. let se lesníci velice intenzivně zabývali klimatickou změnou a jejími dopady na lesy a přípravám na adaptaci hospodaření na tuto změnu. Vedení českého lesnického sektoru a ministerstvo zemědělství v té době nevěnovalo těmto záležitostem v podstatě žádnou pozornost. Mám vlastní zkušenost, v roce asi 92 jsem napsal první svou publikaci do mezinárodního časopisu o potenciálním vlivu
klimatické změny na lesy ve střední Evropě. Když jsem českou verzi takového příspěvku přinesl sem a předložil ji českým kolegům, tak to odmítli publikovat, že to je bezpředmětná záležitost. S tím si lesnictví, české lesnictví při své úrovni dokáže poradit běžně. Že si nedokázalo poradit, víme dneska velice dobře. Ta přestavba toho lesnického sektoru do té podnikatelské oblasti, ta samozřejmě se neodběla jenom v samotném lesnickém sektoru, myslím jako u lesníků samotných, ale ona měla také nějaké širší souvislosti. A dokonce sociální souvislosti. Pro české lesy tradiční nabídka pracovní příležitosti na českém venkově odpadla. Soutěživost firem v tvrdém tržním prostředí vyústila do podfinancování lesnických dělnických profesí, které dneska troufám si říct na dosti trapné úrovni. Za této situace samozřejmě zájem o práci v lese na venkově není. Na venkově jezdí lidi 30-50 km do města, nejbližšího, kde našli práci, a zájem o práci v lese není. To pochopitelně nevydělali by si tam dostatečné peníze. Firmy, kterým lesní sektor zadává práci, tenhle ten nedostatek mnohdy kombinují velice kuriozními cestami. Najímají si všelijaké kanceláře, které jim schánějí dělníky dokonce až na druhém konci světa. Mnohdy to končí také s řízením u soudu. Tohle to všechno rozhodně není dobrá situace. V současné době je jasné, že... Ježišmarja, jsem ještě nezačal. Neboli za této situace byla pro český lesnický sektor velice velkým překvapením ta situace, která tady nastala vlastně od počátku, nebo od změny letopočtu, kdy najednou se nám tady začaly objevovat opakované vichřice a obrovské škody, a to byly, jak se jmenovaly, všechny ty hurikány a samozřejmě i sucho. No a to všechno provázené gradací kůrovce, která samozřejmě zase měla nejenom ekologické, ale i ekonomické a sociální souvislosti. Máme dneska nadměrnou nabídku dřeva na trhu. No a to znamená, že na to se doplácí. Dřív se za kubík dřeva stržilo víc peněz, než se za něj strží dneska. A tak dále. V souhrnu je zřejmé, že koncepce nakládání s lesem, tak jak byla zpracovaná v průběhu té ekonomické přestavby a dostala definitivní tvar v roce 2012 v podobě zásady státní lesnické politiky, tato koncepce zřejmě nebyla dobře domyšlená a v podstatě selhala. A podle mého názoru je nejvyšší čas na její důkladnou revizi. Ta koncepce dneska se musí zabývat třemi důležitými záležitostmi. Za prvé je to ta rozběhnutá kalamita na Moravě. Za druhé je potřeba provést v předstihu rozbory situací v potenciálně dalších ohrožených oblastech. Já jsem vám tady dal mapu, kterou zpracovali geografové z Univerzity v Olomouce, kde jsou vyznačeny potenciálně nejvíce ohrožené lesní oblasti v České republice.
No a samozřejmě jako třetí a velice důležitý a možná nejpracnější je zpracování toho dokumentu, té nové koncepce a její promítnutí do té lesnické politiky. Ta likvidace kalamity na Moravě, případně jinde, kde se vyskytne, to je samozřejmě především provozně technická záležitost. No ale na té Moravě, že jsem tam někdy před půl rokem, tam se tenkrát revírníci ještě nesměli vyjadřovat k situaci jako ke kalamitě. A za pár týdnů na to byla kalamita vyhlášená ve třech krajích. To je něco podivného. Znamená to, že jsme si museli uvědomit, že takovým způsobem dál nejde. Ještě jednou se domně. Dobře. Dobrým příkladem na řešení takového přístupu preventivního byla podle mého názoru studie, kterou provedl Institut IFER a Moravskoslezský Beskydek. Podle mého názoru by se takové studie měly provést ve všech dalších oblastech lesnických, kde něco podobného hrozí, aby se zabránilo ekologickým i ekonomickým škodám, které by z toho mohly vzejít. Potom samozřejmě ta poslední záležitost, o které jsem se zmínil, zpracování té koncepce. Podle mého názoru je to naprosto naléhavé a je potřeba začít na tom pracovat co nejdříve. Je potřeba si uvědomit, že české lesnictví v budoucnosti nebude takové, jako bylo české lesnictví v minulých dvou staletích. Celá řada situací se nám změní a mění se už dnes. A naše lesnictví se nebude moci dále provozovat, řekl bych, uniformním způsobem na celém území republiky, ale bude se muset diferencovat podle situace tak, jak se nám vyvíjí a vyvine do budoucna v různých oblastech. Ta koncepce se musí zabývat všemi souvislostmi lesnického sektoru v celém národním hospodářství, v sociálních souvislostech, ve vědě a ve výzkumu. Všechny okolní státy si už uspořádali, už mnohé už dávno, v 90. letech. Řekl bych takové dokumenty, které shrnuly informace o tom, co nás čeká do budoucnosti. Mám tady sebou takovou publikaci, kterou v letošním roce publikovali Švýcaři. Je to výsledek 42 výzkumných projektů, kde máme něco takového u nás v České republice. Něčemu takovému tady vůbec nikdy nedošlo. Stejně tak je potřeba tyto záležitosti promítnout i do výuky lesnictví. Musí se zlepšit výuka lesnické ekologie na školách lesnických všech stupňů, od těch základních až po lesnické fakulty. Musíme si uvědomit, že v této zemi se 50 let nepřednášela lesnická ekologie. Pane profesore, nezlobte se, ale můžete potom v rámci diskuze ještě uplatnit svý další náhledy. Ale tady nejenom v lese, ale tady jsou taky pravidla. Chtěl bych říct, že tyto záležitosti musíme vyřešit a vrátit české lesnictví do té úrovně, na jakou kdysi, kdy hrál důležitou roli v lesnictví, mezi lesnickými sektory ve střední Evropě. Děkuji za pozornost.